Přistoupíme k bodu číslo 2, úprava rozpočtu 2017. Požádal bych Vladimíra nebo Eduarda, teď se někdo myslí, Vladimír? Já. No, za slovo. Tato úprava rozpočtu číslo 1 na letošní rok se zahrnuje v sobě rozpočtová opatření číslo 1 až 18. Společným charakterem těchto rozpočtových úprav je, že se týkají z větší části zařazení investic a větších oprav do rozpočtu, to je ta jedna velká část a druhá část, že v průběhu doby jsme dosáhli prostě takových ty pravidelných dotací, a sice dotace na výkon správy se upřesňuje z rozpočtovaných 1 650 000 o 213 tisíce na 163 tisíce, potom dotace na veřejné prospěšné práce 56 tisíc. Tak a všechno ostatní, kromě potom zapojení těch zůstatků rezerva rozpočtu, to je 18, se týká v podstatě zařazení investičních prací nebo velkých oprav. Tyto body byly do změny, návrhu změny zařazeny tak, jak jsme je projednávali na svém pracovním zastupitelstvu zhruba asi tak v polovině ledna. Nemyslím si, že bych je měl teď znova opakoval. Ještě je tady jedna výjimka, si to je opatření číslo 17, a to jsou požární ochrana hasiči, tím se navyšuje rozpočet o 85 tisíc, ale všechno ostatní jsou investice a velké opravy, protože byly zařazeny tak, jak jsme projednali na pracovním zastupitelstvu, tak bych musím jenom zdržovat, abych to znova četl. Jinak rozpočet i po této změně je samozřejmě navrhován jako vyrovnaný s celkovou sumou příjmu a výdaje ve výši 55 565 tisíce korun. Navrhuji, aby po projednání byla rozpočet schválena. No, děkuji a k tomuto. Já bych chtěla jenom upřesnění v těch příjmech, jak jsi říkal, o té dotaci na ty veřejně prospěšné práce, té dotace, kterou zastupitelstvo už schválilo v loňském roce a ta pokračuje do ještě první čtvrtletí letošního roku. Zastupitelstvo schválilo částku do určité a ten zbytek té dotace právě se promítl až do letošního roku. Technická. Já bych jenom chtěla požádat kolegy zastupitelé, jestli bychom v tomto bodě mohli hlasovat o položkách. A ne en bloc, jestli bychom se na tom dohodli, nebo se budeme o tom hlasovat. Takže my si odhlasujeme, všichni si odhlasovali, zda budeme hlasovat o položkách nebo en bloc. Takže kdo je pro to, aby se hlasoval o položkách? 4. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A kdo se držel? 1, 2. Budeme tedy hlasovat na blok. Navrhuji zvýšit položku paragraf 3349 rozpočtu Litevské noviny o 25 tisíc na 25 tisíc. Budeme rozšíření tisíc novin z čtyři strany. Tím, že bychom se neformálně usnesli, že v těch pěti, respektive šesti novinách, které bezprostředně následují po zasedání zastupitelstva města, by se objevil zejména zápis ze zastupitelstva města, oficiální zápis. Plus tam samozřejmě potom další volná místa, takže je potřeba ten rozpočet na nějakou část navýšit. Těch 25 tisíc vychází zhruba na rozšíření o čtyři strany na všechna čísla, respektive jestli je to vemu jako jednoduchou matematikou, tak by to mělo být nějakých dnesky 20 tisíc, plus je to nějaká práce navíc, takže navrhuji 25 tisíc. Dále navrhuji usnesení, že zastupitelstvo města nesouhlasí se doprovodné usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem nemovit se domů číslo popisné 81 a číslo popisné 77. Zastupitelstvo města ukládá radě města bez zbytečného odkladu ukončit přípravu veškerých investičních akcí. Jejich součástí je částečná či kompletní demolice domů číslo popisné 81
a číslo popisné 77. Předpokládám, že na tom panuje shoda, že ty stavy by se neměly bourat, přesto vzhledem k tomu, že jsme tady měli ten projekt nakreslený, tak si myslím, že by bylo v pořádku, aby jsme oficiálně řekli, že to bourání v tuto chvíli není na pořadu dne. Třetí věc, chtěl bych se zeptat na položku náměstí Svobody park úprav před památníkem 9/14 číslo opatření 300 tisíc na pracovní osobitelstvo, jsme si řekli, že tady hledy ty investice se v zásadě zmrazí, než bude nějaký kompletní pohled na to, na to náměstí, tak jak je dnes, nemyslím to, včetně případného většího prostoru, kdyby tam vypůjde dole, tak vám se bude oslovit nějakého architekta, nebo jste dosáhli nějaké schody na tom, jak by to mělo vypadat. Já bych si dovolil teda říct svůj názor teďko, neboli diskuzní příspěvek k tomu, co bylo předneseno. Tomu to po pořádku, jak byly návrhy čteny, když se zeptám, ta záležitost, kterou navrhuješ, byla projednána v redakční radě? Ta záležitost nebyla projednána v redakční radě, ale předpokládám, že můžeme projednat. Budu se ptát až možná zbytečně, ale musím se zeptat. Byla projednána v radě města? Logicky nebyla. Ano, nebyla. To znamená, jak ti to zastupitelé vědí o celém případu tak, že včera v noci se mi poslal mail, já jsem se ráno odevřel. Z zákona o obcích má zastupitel právo navrhovat usnesení a změny, potom navrhuji to změnit. My jsme po dlouhých letech dospěli k názoru, že veškeré věci by měly být projednány, kromě věcí katastrofických. Když se stane, že teď něco spadne, tak to bude řešit. Teď se zeptám k bourání těch dvou domů na náměstí Svobody. Jiří, byl jsi to ty, kdo tu otázku znovu vynesl na světlo, aby se toto náměstí řešilo? Ne, ne. Ano? Ptám se, jestli jsi na jednom z předchozích zastupitelstv, nevím které, tři čtvrtě roku zpátky mi napovídají, byl ty, který tuto otázku otevřel, aby jsme ji řešili? Ano, pro hodně s panem Dubánkem jsem to dělal, když tuto otázku nebyl. Ano. A s tím, že ta dohoda měla formát takový, že tyto dva domy si nebudou bourat, vykoupí se vedem tomu, že je tato možnost. A byl jsi to ty, který hlasoval, nebo případně další zastupitele, abych já jako starosta byl pověřen zahájením jednání s těmi majiteli a dalšími příkladami této akce? Ano, v rámci této dohody, tak jak byla dohodnutá věc, tak aby se tyto dva domy vykoupily, byly v majetku města a do nějaké další budoucnosti, tak jak jsem několikrát opakoval, jsme poté ten prostor jako město mohli řešit komplexně. Takže my jsme tady naposled, to bylo předposlední zastupitelstvu, jsme si řekli, že bez zápisu, ale naprosto jakoby férově, že budeme pokračovat této akci, ale že nebudeme nic bourat, že prostě máme pokračovat, nebo já jsem přinesl kůži na trh a s panem Urbánkem jsem s těmi lidmi jednal, dal jsem jim slovo, že jich jméno nebude lítat po lipčických novinách, lipčických médiích. Dal jsem jim taky, jaksi řekl jsem jim názor, že se vynasnažím, aby tato záležitost byla co nejkratší možné době, efektivní zavřena. A tak to jsem vás informoval naposled. Čili v této věci já znova řeknu, že my nic v tuto chvíli bourat nebudeme a doporučuji nám, abychom tuto věc dokončili, anebo přijali něco jiného, nějaké jiné usnesení. Náměstí Svobody park. Náměstí Svobody park. Tam, jak zněla ta otázka, abych se vyjádřil přesně. Na prvním osobitelstvu jsme se dohodli, že ten projekt bude zmrazen do doby, než se celé náměstí vyřeší nějak komplexně, ne úpravou. Je teda v tom našem usnesení, že projekt bude zmrazen? Tam nebylo žádné usnesení, které bylo pracovní zvolit. No, to bylo pracovní. No. Ale to v konecku, že jsme se o tom bavili na základě právě toho pracovního jednání, když jsme si říkali, ano, je to potřeba jakoby vyřešit, znamená, bylo to zadání architektonické kanceláři, aby vypracoval nějaký návrh. Bavili jsme se o tom, jestli ty peníze z toho rozpočtu vydat nebo ne, ale vzhledem k okolnosti, že je to potřeba řešit. Tak jsme tam ty peníze podepsali. Už protože v pětnu budeme chtít pokládat někde věnce a tohleto. Jo, je to potřeba řešit, buď se to stihne udělat letos a ty peníze se vyčerpají na tu opravu, když se to stihne, tak to přijde třeba do příštího. Takže chápu správně, že v té částce je jako první krok, něco jako architektonický názor, aby to mělo
Takže o tom, co jsem řekl, tak se ti chci zeptat, jestli by si nechtěl zrevidovat svůj návrh, protože pak bych musel navrhnout já nic. Co se týče teď domů, tak já si myslím, že teď to není na, příliš na pořadu dne, protože ještě domy nemáme. A tak úplně jisté není, jako na 100%, že je budeme mít. Takže bychom vypadali, že trošku předbíháme skutečnost o tom, zda se domy rozbourají hned nebo po nějakém odkladu asi budeme se určitě jednat v budoucnosti, nedokážu odhadnout, jak vzdálené nebo blízké. Ale nemyslím si, že bychom v případě, že se to podaří zakoupit, že bychom to měli záležitost nějak udělovat. Když jsme tady posledně hovořili, nebo já jsem o tom hovořil, že je nebezpečí, že město zůstane úplně bez prostor, kde se nechají, nebo úplně ne, ale jako bez odpovídající prostor, tak by tady to nebezpečí, když to nemusí taky nastat, protože tady zase velká míra nejistoty, co udělá druhá nebo třetí strana, nevíme. Takže jenom si myslím to shrnuto, že dneska to pobourání je předčasné hovořit a že třeba to nastane. Další dotazy? Já bych si dovolila. No. Na pracovním jednání jsme navrhovali pár možností, které bychom rádi, aby se jim město zabývalo. A v tom návrhu, který tady máme před sebou, to je opravdu číslo 1, se domnívám, že tyto naše návrhy nejsou, přestože jsme je poslali v předstihu. Byť nevěda, kdy se koná poslední rada před zastupitelstvem, potom stále nejsme informováni, když jsme o tom několikrát žádali, tak jsme zřejmě poslední rada před zastupitelstvem nestihli. Takže se chci zeptat, protože nemáme ani komentář k tomu, jestli v některé přeložce je zahrnutý náš návrh, aby se město zabývalo projektem a případnou realizací bezbariérových úprav městských budov, jestli je některé položce zahrnout projekt a případná realizace úpravy zeleně v areálu mateřské školky, jestli je tam někde záležitost modernizace veřejného osvětlení, případně z druhých dělatkových osvětlení nebo jiných moderních technologií, a jestli je zahrnout po některé položce možnost technických řešení na případný zadní vchod do školky. Jsme se o tom bavili na tom jednání, ty čtyři body jsme tady diskutovali, tak proto se táží, jestli některá položka obsahuje. Tak já bych se tomu vyjádřil, že se tím zabývám, samozřejmě si s tím nevím. Projekt modernizace veřejného osvětlení v Lipčicích s využitím nových technologií, například LED. Tahle ta záležitost se objevila dneska již po třetí. První její diskuze byla v investiční komisi, myslím, paní Káčková to přednesla tenhle bod. Druhou jsme řešili tutéž věc na veřejném našem jednání o investicích, veřejném ne, ale co pracovní chci říct o investicích, a nyní to potřetí. Ale je to stále totéž. Je to stále totéž. Furt je to dokola. Tak, a my jsme vysvětlili, a teď se bavíme o tomto jednom bodu, který obsahuje, bude ta odpověď obsahovat vyjádření, které už jsme dvakrát řekli, ale řekneme po třetí, nejdříve k letkovému osvětlení a pak vůbec k veřejnému osvětlení. Já musím na začátku říct, že tenhle ten bod, váš návrh, jak na otázku, jak je řešen dál v tom rozpočtu, ve stavu k bodu 2 projednávanému, tak je, byl schválen v provozním rozpočtu, protože my v provozním rozpočtu jsme schválili provoz veřejného osvětlení. Veřejné osvětlení je tady ve stavu, který určují české normy. Česká norma říká, jak má vypadat veřejné osvětlení, a pokud by tak nenastalo, tak máme rozpor s normou. My máme nějaký problém. To, jestli osvětlení je odpovídá normám, určuje revizní zpráva elektro. My máme na to firmu, která nám zajišťuje pravidelné, periodické, všechny možné jaksi zásahy do veřejného osvětlení. A dokonce, a já potom
předám slovo panu Hudkovi, který mám to štěstí, že tady je, protože on to dělá, tak jsem ho už dávno, respektive radního požádali, aby pro případné novou informovanou veřejnosti nechal zpracovat, tak jak jsme si doporučovali, pasportizaci. Pasportizace není žádný právní dokument, je pouze pomocný dokument, aby pracovníci věděli, jak jsou na tom. K tomu jsou revize. Takže máme pasport. Teď, co se týká let... Můžu. Já jsem ho dostal před chvíli. Já mám ještě ten čas, jak tento pasport funguje. Pasport funguje jaksi na... Je to software, do kterého zakládáme určité klíčové body a je majetkem města, ale někdo nám tam musí nasázet ty data. To dělá vaše firma. No tak, to myslíš, svoje občan? Není to myslíš. Tak, co se týká letového osvětlení, takže tato záležitost, já jsem elektrikář tedy, dokonce elektrikář, s touto záležitostí se zabývám dlouhodobě už leta a určitě patřím k lidem, kteří mají kladný vztah k moderním technologiím, třeba osvětlení, mimo jiné. A už dávno jsme uvažovali o tom, že by Měčící se udělala zkušebně nějaká část osvětlení z technologie LED, ale musím taky k tomu říct, že technologie LED je v nějaké fázi vývoje. My jsme těžko schopni posoudit, až se ta problematika fyzikálně dostane, ale ze současného stavu technologie vyplývá, že můžeme pracovat pouze jako s tou letovou technologií, jako s experimentem. Protože my nejsme schopni vzhledem k vadám, který tato, nebo nedostatku, který tato technologie poskytuje, provést nějaký rasantní zásah pomocí této technologie do celkového principu našeho osvětlení, který je postaveno na jiných světelných zdrojích. Je to proto, že jednak historicky je daná nějaká konfigurace stožáru a nasazení této technologie, aby vlastně nám zavedlo další problémy, protože fyzikálně ty zdroje mají jinačí diagramy světelné, takže bychom museli prostě vyvolalo by to další náklady na konfiguraci těch sloupů, těch stožárů. Nezanedbatelný náklad, tak to jsme zvažovali, jsou finance. Pořízení takového, a já potom samozřejmě Františkovi dám slovo, pořízení takovéhoto zařízení je dražší než pořízení zařízení klasické. Za třetí, z hlediska práce dobrého hospodáře, již řadu let provádíme úpravy osvětlení současné stavu technologií. A chci předejít tomu, abyste se mě za půl roku ptali, proč jsem asi 30%, nebo kolik to je, osvětlení, které je v nějaké klasické technologii, zlikvidoval a nahradil ho něčím, co každý rok zaznamenává poměrně revoluční změny ve vývoji. Ale řekl jsem taky, že se nebráním. Jedna z těchto ulic, vyberte si jaká, může být přestavěna na technologii LED, aby splňovala nějaké parametry. A poslední, z hlediska ekonomie, návratnosti, celé investice, čelíme velkému tlaku manipulace s daty. Takže ty firmy, které nám toto nabízí, tak nám nabídnou za nějakou, nějaké hladině cen technologií, garantují nám papírově nějaké fyzikální parametry toho zařízení a brzy se přesvědčíme za poměrně krátkou dobu jednoho roku až dvou let, že prostě jsme třeba na 60%, 70% těch nabízených parametrů, takže nám ty světlokrytě sníží. Případně nám odcházejí tyto zdroje. A pak čelíme prostě problém a musíme předělat tyhle ty statistiky. Takže toto jsme vysvětlili, ne tak zevrubně jako dneska, ale principiálně jsem to vysvětlil na těchto jednáních předchozích. Proto si myslím, že bychom měli této věci se přihlídnout k tomu, že schvalujeme opravdu rozpočtu, umožnit fungování stávajícího osvětlení. A případně v některém z dalších jednání
do dodání nějakého kvalitního projektu, bychom měli schválit nějaký experiment. To je můj názor. Ale když jsme, já se omlouvám, že nám to vstupuje, ale to je právě to, co jsme po vás chtěli, abyste zpracovali analýzu toho, jestli je to výhodné, provozně, finančně. Já po vás nechci, abyste rovnou vyměňoval všechny stožáry kvůli čistí. No. To v žádném případě není mi cílem toho, co já tady říkám. Ale já vám něco řeknu. Projekt, to není investice. My samozřejmě víme, že to máme udělat a my na tom pracujeme. Takže nepočítám, že v bodu úprava rozpočtu, kde jsou jednotlivé akce, já zavedu položku projekt. A projektu, která rozpočtu určitě máte položku na projekční práce. Proveďte projekt veřejného osvětlení, jo? Ale já vám vysvětluju, že takový projekt samozřejmě vzniknout může, ale není předmětem schvalování úpravy rozpočtu, že projekt bude stát 150 tisíc. Já jsem třeba stát, která položka zahrnuje tuto... Jasně. 36. Zahrnuje 300 tisíc tam. Budu ráda, když část těch peněz použije na zpracování této analýzy. Vyjádřím se obnova zahrady, ale chci se zeptat, abych nemohl zbytečně, chci se někdo tomu vyjádřit. Obnova tomu světu. Já jsem se vydávám dočasně takových semináře o hodně toho letového osvětlení a tam sami ty, někteří ty výrobci tam doslova řekli, že ty technologie se stále vyvíjí a očekává se ještě cca dalších 5 let. Jo, takže to ještě není teďka ve stádiu, kdyby to bylo prostě úplně dokonalé. Je to prostě je to nějaký vývoj a ta kvalita toho letového osvětlení není úplně taková ustálená jako třeba u toho sodíkového. To sodíkové osvětlení máme zkušenosti nejen z Lipčic, ale i z jiných obcí, že když se namontuje nová lampa, dá se tam nová žárovka, tak ta životnost je od 3 až 5 let. Uvažuje se cca o 4000 hodinách ročně. Čili ta žárovka dokáže svítit od 12 až skoro 20 000 hodin světelným, než jako skončí ta její životnost. U těch letkových osvětlení tam sice někteří výrobci uvádí až 10 000 hodin, ale když si tam přečtete nějaké recenze, tak tam zjistíte, že to není pravda, že to je nafouklý, že těch 10 000 to ani nevydrží. Čili ta životnost u toho letkového osvětlení je výrazně menší. Navíc tam je taková složitá elektronická, takový elektronický mozek, který taky nemá neomezenou životnost. Čili zase na rozdíl od těch klasických sodíkových osvětlení, to jenom není otázka té ceny, že ta malá lampa tady stojí nějaký 1700, ta větší asi 2400, na rozdíl od té letkové, která stojí třeba ta menší od 6,5 do 9,5, ta větší od 8,5 až 12,5, to je taková ta střední cena, samozřejmě jsou i vyšší ceny. Takže tam prostě je to především ohromná vstupní investice. Tady já jsem si spočítal ty naše lampy, co tady jsou, máme tady 490 v celý Klipčicí. Kdybychom vzali jenom průměrnou cenu 9000 Kč bez DPH, tak vyjde cena 400 000. Musí se taky demontovat, namontovat. Kdybych uvažoval 650 Kč za montáž, čili to včetně té plošiny, nějakého drobného materiálu, tak to je další 318 000, čili vyjde to celá částka bez daně 4 700 000. 21% DPH 992 000, což je 5 721 000 Kč. Cena energie za veřejné osvětlení tady v Čicích je podle těch dispozic máme paní Majdaniové 672 tisíc. Úspora předpokládá letkového osvětlení je maximálně 50, může to být třeba jenom 40. A kdybychom užívali celých 50, tak je to 336 tisíc korun. Když těch 5 721 tisíc vydělím třeba 336 tisíc korun na těch úspor, tak je ta doba návratnosti 17 let. Vzhledem k tomu, že to letkové osvětlení nemá tu životnost těch 17 let a museli se do toho zase vrážet relativně výrazně vyšší prostředky než u tady toho sodíkovky, kde tam máte jenom. U toho klasického máte trubičku, starter a trubičku. A takže to je tak strašně jednoduché zařízení, který má poměrně malou poruchovost a ta poruchovost, když se většinou se to projeví tou žárovkou až po těch 4-5 letech, a potom následně třeba 8 letech třeba odejde některá z těch dalších věcí. Ale tady
prostě kdybych se na to díval z ekonomického hlediska, tím, že ten vývoj není ještě dokončený, tak bych to považoval za předčasný uvažovat o tom, aby se teďka tady změnilo to letové osvětlení. Jako, myslím, že ta investice je s tím spojená velmi vysoká. A nevím tedy, jestli, myslím, že by to poměrně velmi citlivě zasáhlo ten náš rozpočet. A dělat ten nějaký pilotní projekt v jedné ulici, jestli se to bude líbit nebo nebude, tak to bude stát stejně třeba 100, 200, 300 tisíc korun. A k čemu to bude? Já to považuji za zbytečný a předčasný především. Já se nemyslím, že by to byla tak jako utopistická technologie, když je spousta obcí a měst, které se této akce... Když tam tu hromádku peněz mají, tak ano. Když se tady ta hromádka najde, zbytečná. My se tady bavíme jenom o tom, že to ani nechceme zkusit, že se zatím nechceme ani jako, že tady dáme teda, dobře, já chápu, že vidím, že jste se na to připravil, jsem za to návrhem, ty čísla nám tady říkáte, protože doposud jsme neslyšeli. Rozumím tomu, že i ta cena za prostou výměnu toho počtu sloupů, který tady máme, když to letkové osvětlení muselo mít ty sloupy blíž u sebe, to vím, to jsem si jako... To ani do toho neuvažuji jako o tom, že by se to musel... nastudovala, ale přesto bych byla ráda, abychom tady měli skutečně nějakou jednoznačnou analýzu. Jo, prostě... Ale tady, jak se dělá ta pospolitizace, tak součástí té pospolitizace, ne, to je jenom takový dílčí, jo, to je jenom takový jako materiál, že to je jako něco jako dělá, ale součástí té pospolitizace bude i návrh opatření, jestli ano nebo ne. Tak já můžu k tomu se teda vyjádřit. Ne, že to ještě není, to není pospolitizace, která tady dobře to vlastně probíhá. Abych směřoval závěr tohle subbodu, jo. Určitě jsem pochopil, že je tady otázka takovou věcí se zabývat, když je tak, jak si prezentovaný nebo perspektivní. Určitě by se měla zpracovat k tomu nějaká minimální studie ekonomické návratnosti. Žádný problém, vnitřní slib nemá. Nic přece ještě nepoužíváme, že jo? No, pojďme ještě k tomu těm dalším dvou, třem, čtyřem, pátému bodu. Obnova zahrady při MŠ. Tady se navrhuje, aby jsou v návaznosti na studiu. Úpravy areálu školky za a co nejdříve ověřit a následně povinně ošetřit dřevěný dotčené terénní úpravy úpravami v souvislosti s přístavou nového pavilonu. Takže, že jsem se tam podílel zpočátku na této rekonstrukci, chodil jsem tam vždy, když jsem se tam podíval, nenalezl jsem tam žádné dotčené učené kvalitní dřeviny, perspektivní. Máte ještě elektrikář? Které by měly, já jsem taky dendrolog, no. Chápejte, není snad, nejsou tam, že tak jako i elektrikář, ale dokonce se říká elektrotechnik, jo. Elektrikář je ten montér, jo. Ale i obyčejný člověk ví, jestli dříza usychá nebo ne. Nebo jestli tam je náletová, nebo jestli tam bude jiná výsadba. Takže jsme se na to už změnili na možné číslo, byli podívat a určitě souhlasíme s tím, ale k tomu nemusíme souhlasit. To prostě běží, že ta oprava toho prostoru nebo revitalizace toho prostoru běží. Jo, to my víme a bude pokračovat. Já nevím, jestli se domluvíme, jestli na to uděláme projekt za nějaký peníze, ale je to možné. Nevím, fakt jako nevím, musím se tam znovu jít podívat. Jestli by se musím taky ekonomicky zhodnout, jestli na dvě třízy nechám udělat projekt, anebo jestli prostě příslušný nejatý zahradní, ekonomická firma, jestli prostě to nějakým způsobem zhodnotí. Čili my ten problém víme a budeme ho řešit, ale teď je zima, tak ho neřešíme. Ale musíme se chytat za slovo, to ale běží, jako vy víte, že nevíte, s kterou německou firmou jednáme, ne, prostě já vám říkám, že tady věc běží. A rozhodně není to teď na to, aby se k tomu přijelo nějaké usnesení, já vám odpovídám na vaše dotazy, jak my se k tomu stavíme. Já nechci žádné usnesení, já jsem se stala v které položce. Jo, zatím to nebylo vůbec v radě tohleto, prostě rada bude v pondělí, jestli se nedomíli. Tak jestli můžu teda v této souvislosti, my jsme se snažili to poslat tak, aby jsme stihli poslední radu před zastupitelstvem. Ale bohužel stále ty informace nemáme, takže znova žádám, protože je od vás nedostáváme, takže bych byla ráda. Znova o to žádám, aby to bylo, pane tajemníku, uvedeno v zápise při projednání tohoto bodu.
že žádáme, abychom byli před tím informování o konání poslední rady před každým zastupitelstvem. Ale já navrhuji to, že bychom to vlastně vůbec neprojednali, to nemá smysl. My se tady mluvíme o materiálu rady, takže já to předám panu tajemníku, vám budu pokračit. Mám bohatou jakoby energii vám se o tom pobavit, ale vidím, že to nemá smysl. Takže pojďme dál tedy. Nemá to smysl, protože začneme diskutovat ve velice celém čase. Ale to není pravda. Třeba jste se odpověděl o tom, jestli cítíte potřebu... Ale samozřejmě, jestliže já jako Pavel Bartoš starosta cítím potřebu postavit další pavilon školky a udělat nové hřiště a udělat všechny úpravy, tak je samozřejmě tam ten bordel nenechá. Jasně. Tak? Ten bordel, který tam byl při té stavbě, ten je uklize. Jestli se chcete o tom bavit, tak bez papíru to řeknu. Jestliže by se na radě o takovým jaksi investičním úkolu nebo určitě projekčním úkolu pobavíme, pak se budeme bavit v několika kategoriích. Jestliže tyto bezbariérové úpravy budeme řešit, budeme se s tím muset zabývat úrovní chodníků, úrovní vstupu do budov, například na úřad, aby se invalidní osoba dostala do prvního patra. Pokud nebudou na to finance, anebo cokoliv třeba dobrá vůle, ale určitě se dneska se k tomu nějak vyjadřoval, protože řekl jsem, že v nejhorším případě, pokud nenajdeme řešení technické z výtaje úřadu, a to je dosti omezený prostor tam, tak určitě by se mělo udělat takové opatření, aby invalidní osoba dole na úrovni roviny nula, aby mohla vyřídit své záležitosti. To je druhá možnost. Přiblížit se k občanovi, nebo mu přiblížit já jako čili já jsem tím chtěl říct, že vidíte, že s tou věcí se skutečně předběžně jsem si prostudoval, promyslel a je to předmět rozhodnutí rady. Že tady nejde jenom o lidi, kteří chodí třeba obrany nebo jsou na lůžku, ale jsou to třeba i matky s kočákem, který prostě to dítě buď musí jít do náruče, nebo prostě nějakým způsobem jako fungovat. Rozumím. Takže místo starosta mi tady doporučuje, já bych to považoval za správný, aby jsme toto přenechali radě a pokročili v jednání. To vlastně nás. Bavíme se o úpravě rozpočtu číslo 1 k tomuto jednotlivým bodu. Máme další návrhy. Pokud nemáte, na základě paragrafu číslo 9 odstavec 2 platného jednacího řádu požaduje, aby se hlasovalo o položkách. To už jsme odhlasovali, že ne. Ano, nicméně z jednacího řádu vyplývá, že vyžaduje-li to podle usnesení, pak se hlasuje o položkách. No ale my jsme si to zvážili a odhlasovali jsme, že se bude hlasovat tam. Jo, to je ta demokracie. Na tom se nehlasuje, ale jednacího řádu. To je jen požádání. Když já namítám porušení jednacího řádu, to jen to, jsme to tam hlasovali, od 1, 2, požaduji, aby se hlasovalo o položkách. Zajímavý, ale bylo by dobré, kdyby byla řečena před vlastním hlasováním, že tomu hlasování teda nemělo dojít. No tak, když jsme je hlasovali, to rozpočtu. Ne, hlasovali jsme o způsobu. Ten patest nebo co? Hanbo. Tady je, že spadne předsedající. Má spadne předsedající. Nemohli bychom to nahradit tím, toto hlasování po položkách, že bychom hlasovali, že může být jednotlivý zastupitel na hry, prostě nebo hodnotovat. Můžu tě, Vladimír, přerušit. Jednací řád platný, který říká, proč to dělá ten článek 9. Zastupitelstvo je schopno usnášet se a tak dále. Dvojka. Vyžaduje-li povahu usnesení, aby zastupitelstvo hlasovalo o jednotlivých bodech na veřejné usnesení, stanovili pořadí pro jejich projednávání předsedající. Ale my jsme si odhlasovali, že se nebude hlasovat po položkách. Jestli to chcete rozšířit, povaha, jak si projednávání, nevyžaduje, aby jednotlivé věci byly brány po části, aby se hlasovalo en bloc, což bylo umožněno. Navíc jsme si o tom hlasovali. Co je ta, tedy chci slyšet, co je ten důvod, ten vyžaduje to povahu usnesení? Vzhledem k tomu, že to usnesení vůbec není jednotné, je samozřejmě velmi dotyčné, vzhledem k tomu, že se tady bavíme o dotaci za veřejně prospěšné práce, stejně jako je třeba příspěvek na novou fasádu objektu druhých, tak je, že to usnesení rozhodně není homogenní a má takovou povahu, která vyžaduje hlasovat po položkách. Tak, myslím, že usnesení zastupitelstva za prvé nadřazení jednacímu řádu a jestli to vyžaduje povaha nebo nevyžaduje, to
se dá rozhodnout usnesením zastupitelstva. A to usnesení zastupitelstva už tady padlo, že to teda nemůže. Ten jednací řád rozhodně nemůže být nadřazený usnesením zastupitelstva. Tak další, tak jsem říkal, kdyby tohle to bylo změněno před hlasování, tak to tam možný, ale teď jsme se odhlasovali, že to bude celý ano, takže už je to pojistuje v předu. Nicméně, kdyby byla dobrá vůle, tak se to usnesení dá zrušit a můžeme se vrátit do druhého. No, obvykle jsme potom hlasovali po položkách, tak nevím, tak na okraj. Pak by mělo být tam hlasovat po položkách. Už se hlasovalo. Kde se dá pojet? Tak, přečtu vám návrh usnesení. Ještě pardon, tady jestli je tady protinávrh pana Sokora ve dvou bodech. Měl bych se tam hlasovat přednostně o tom protinávrhu. Takže dovolím si rychle hlasovat o protinávrhu, že Sokora, prosím, aby se řekl. Protinávrh číslo 1 je navýšení položky paragraf 34.9 rozpočtu Lipčické noviny o 25 000 Kč na 325 000 Kč. A druhý bod máme přečíst. Druhý návrh je doprovodné usnesení ve znění. Zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem demolice domů číslo popisné 81 číslo popisné 77. Zastupitelstvo města ukládá radě města bez zbytečného odkladu ukončit přípravu veškerých investičních akcí. Jejich součástí je částečná či kompletní demolice domů číslo popisné 81 a číslo popisné 77. Rozumím. Pardon, můžeme hlasovat o těch pohromady, nebo chcete každé zvolat? O tom vaše protinávrhu. Takže hlasování po položkách. Takže budeme pro to. Dvě hlasování. Dvě hlasování. Kdo je pro to, aby přednesený protinávrh Jiřího Sochora číslo 1 byl přijat? Já vyšší rozpočtu. Na vyšší rozpočtu. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, já se zapíšu ještě po 1, 4. Budeme hlasovat o druhém protinávrhu Jiřího. Můžu to mačně? No. Jsem tady na pracovním zastupitelstvu. Řeč ohledně toho, které se na tím třeba někdo zamyslíte z vás. Jestli vůbec potřebujeme kupovat domy na náměstí, které neexistuje. Jejich demolicí vznikne buď prolok, nebo se tam má něco postavit, ale tím nové náměstí nevznikne. Pojďte od toho naprosto opustit, je to bludná záležitost. Je tady hromada jiných možností, jak těm přícům prospět. Můžete to postavit za hudebkou, pokud se postavit nějaké funkční centrum nebo multifunkční sál, který do ní hladu a patu, ale ne postavit něco uprostřed největší křižovatky města. Vemte to opravdu v úvahu, není to žádná legrace, co tady chcete rozhodnout do budoucna. Takže opravdu se nad tím zamyslete, já si myslím, že logický a zdravý rozum jako velí prostě přemýšlet nějak jinak. A ne, že něco budeme bourat, buď tam vznikne nějaká zelená plocha vodníku nikam, anebo se tam bude něco vtěsnávat, což taky nebude nic zjistit. Takže dokončíme skutečné peníze a nebude tím žádný efekt. Dokončíme hlasování a potom se vyjádřím k tomu, co řekl pan Harazin. Takže kdo je pro to, aby byl přijat druhý protinávrh Jiřího Sochora, a to je odstoupení od těch investičních záležitostí? Ne, ne odstoupení. Proti bourání. Tam je to trošku jinak. Ať to přečte, jo? Buď tak hodný. Zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem demolice domů číslo popisné 81 a číslo popisné 77. Zastupitelstvo města ukládá radě města bez zbytečného odkladu ukončit přípravu investičních akcí, jejich součástí je částečná či kompletní demolice domů číslo popisné 81 a číslo popisné 77. Technicky tedy v tuhle chvíli dodávám, pokud by byl souhlas na první části té věty, to je zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem demolice domů a byla by komplikace s tou druhou částí, které se ví také rád do rovně jednou první, pokud s tím bude tady nějaké provizorium souhlasit. Nechal bych hlasovat o druhém protinávrhu, který také byl přednesen, druhé pro přijetí, to je druhé části návrhu. Teď to, co jste tady měl protinávrh, teda Jirky Sochora, tak o něm hlasujeme. Řekám, když je, jo, buď tak, buď řekni bez názvu, jenom ten protinávrh, jo? Druhá část, přečti to, co máš napsané. Zastupitelstvo města nesouhlasí se záměrem demolice domů číslo popisné 81 a číslo popisné 77 všech. No, já teda bohužel jsem to chtěl dotáhnout, ale teď nemůžu, protože my vůbec nemáme jako předmětové jednání demolice.
Není žádná demolice. My ty baráky nevracíme, pouze vytváříme rozpočet. Jsme v bodě 2. Jo? Takže kolega... Já bych měl další protinávrh, že zastupitelstvo města nesouhlasí vůbec koupit těchto. Takže dokončíme, že hlasování pak bude třetí protinávrh. Jo? Takže kdo je proto, aby druhý protinávrh Jiřího Sokora, tak jak ho přednesem, byl přijat? Ale já myslím, že je špatně pořadí teďka. Moment, takže poprosil bych kolegu Hrazina, aby nám znova pomalu řekl návrh toho jeho protinávrh. Jak to zní? Zastupitelstvo města Lidice na Lotovou nesouhlasí se záměrem koupě domů číslo popisných tématem. Tak dobře, takže kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Koupě domů ČP napíše. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Tři. Kdo je proti? Proti. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Kdo se zdržel? Jeden, dva, tři, čtyři, čtyři. Já si napíšu poslávky, když se zdržel. Z logiky věci. Přistupujeme k tvému protinávrhu číslo 2. No, ale k tomu jenom něco doplnit. No. Jenom na vysvětlení teď mého hlasování. Budu hlasovat proti a budu hlasovat proti z toho důvodu, že ty domy nejsou naše, nepatří městu. A je to podle mého názoru naprosto nesmyslný zásah do vlastnických práv těch současných vlastníků. My o tom nemůžeme dneska hlasovat, jestli demolovat nebo nedemolovat. Takže já budu proti jenom z toho důvodu. Jestli můžu, já taky. O demolici se skutečně teďko nejedná a myslím, že jsme o tom mluvili na pracovním zastupitelství, kde jsme se mluvili právě, že pan Hrazin to z mé spoko znamenu, že jakoby s tím nesouhlasí, že tady je spousta možností. My jsme to vnímali a v této chvíli uvažujeme o položce rozpočtu případně odkoupení. Ale jak jste si sami všimli, součástí byly ty znalecké posudky, které vlastně jakoby se nepotřebně stotožňují s nějakým prvotním návrhem těch cen. To znamená, že tady je další prostě prostor pro jiné jednání s těmi majitelmi, jak to vůbec dopadne. Takže není první otázka, jestli vůbec za ty ceny a tak podle posudků se to bude odkupovávat. A druhá věc, není to vůbec obourání. Jestliže by se mělo jakoby k dalšímu kroku, to znamená, že nejdřív tady bude určitě nějaká smlouva o souhlasení, že se to odkoupí. Teď je to skutečně položka jenom rozpočtu. Když se bude dát, tak se zastupitelstvo stejně bude muset odsouhlasit to skutečně nějakou smlouvu o odkoupu. To je další krok. A potom se vůbec bude řešit, co dál, jestli se to bude odbourávat, jestli to zůstane tak, jak to je jako v majetku města a bude se to řešit příští rok, za dva roky, za tři roky. Několik roků, proto se přidám, Kyřince, jak říkala, že vůbec nejde hlasovat o odbourání nebo odbourání. Kde si ten majetek je něčí cizí. A my tady hlasujeme o tom, jestli si ten cizí majetek zbourá nebo ne. Jde si, žijte se do té role, že máte nějaký barák, se budeme bavit, jestli se to neprodá. Vůbec bude jenom diskuze o tom, co se tady bude hlasovat o tom, jestli se zbourá nebo ne. Jiřo, tohle tedy ve věci některých toho hlasování je složité, proto se omlouvám, rád bych stáhl svůj protinávrh a upravil ho, navrhnout jiný protinávrh. Ještě než řeknu, tak dodávám, že i na tomto zastupitelstvu jsme od dvou členů rady slyšeli různé názory. Bourat, nebourat, bourat, co nejdřív, nebourat. Proto bych navrhoval následující usnesení. Zastupitelstvo města ukládá radě města bez zbytečného odkladu ukončit přípravu veškerých investičních akcí. Jejich součástí je částečná či kompletní demolice domů číslo popisné 81 77. Slovo opotuj, ta demolice je až nějaký třetí nebo následný čtvrtý krok. To znamená, že o té demolici v tuhletu chvíli nikdo neuvažuje a nejedná. Dohodím se s panem Urbánkem, jak to teda je. Já tedy říkám, že musíme získat, že možná ani nekoupíme. Můžu jenom doplnit věta, že v případě, kdy to město nabije do svého vlastnictví, že teda... Co to bude? Ano, že teda nesouhlasí. Kondicionálně. Proč byste ho kupovali, kdybyste to nechtěli zbourat? To je úplně první.
Ještě nikdo to nemáme ve volebním programu, nemáme na to mandát kupovat majetek za takovýhle peníze. Vědomte si to. Nemáte nikdo, kdo taky nemáte, nemáte nic, že se bude nakupovat cizí majetek za účelem nějaký revitalizace centra města. Nikde to žádný volební program, co tady sedíme, neobsahuje. Já jsem si jistý, já jsem se koukal. Při dvěmi lety, kdy jsme začali toto volební období, jsme taky nevěděli, jak se bude vyvíjet záležitost s tím kulturákem. Furt zapomínáme na ten kulturák, že tady prostě se může stát, a říkám, že to nastane, ale může se stát, že prostě za dva, za tři roky nebude dispozice a bude tady a všichni oprávněně řeknou, že jsme se o záležitost nepostarali. Tak, já jenom připomenu, já se hlásím. Po třetí říkám, že je tady mnoho lepších variant, tato je nejhorší možná. Lepší stavit na zelené louce, než těstnávat něco někam. Já bych teď ještě kolegům tady odpověděl na jednu věc, že my jsme se k tomu několikrát sešli a přijali nějaká usnesení. Záležitost, že je, či není, ale spíš je, několik příležitostí je známá a v současné době je mně známo, že právě proto jsme prostor umělecké školy dali do toho stavu, jaký je ten prostor, aby taková možnost nastala, aby jsme mohli na našem, na zelené louce, aby jsme mohli něco stavit. Studie k tomu se v současné době připravuje ve spolupráci s ředitelem Dušky. A teď se hlásil někdo, Jirka, tak to děláme. O investiční komise veškeré investice tady do toho směru. Bavíme se že vytvoříme prostor pro realizaci usnesení, které jsme schválili předtím. Nebavíme se o bourání, Jirko, můžeš upravit, abych mohl ukončit jednání, neustále, abych se to musel pamatovat, jo? U to je protinávrh. Já ještě chci konstatovat, že jsme tady měli minimálně jeden projekt, který počítal s tím, že se to zbourá. To jsou ty projekty, které bychom měli zastavit, poněvadž si říkáte, jestli to nemá bourat, tak to jsou opravdu neúčelně vynaložené prostředky města. No to navrhuji usnesení. Zastupitelstvo města ukládá radě města bez zbytečného odkladu ukončit přípravu veškerých akcí, jejich součástí je částečná či kompletní demolice domu číslo 81/77. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže 4. Kdo je proti tomuto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Předávám, že diskuze je vidět, že návrh je velmi omluvení a jsou věci, kterými může někdo souhlasit a jsou věci, kterými nemusí někdo souhlasit. Proto není o věci regulovat naše předchozí hlasování, hlasovat po položkách. Dovolím si jako procedurální návrh navrhnout to, abychom hlasovali, zdali chceme hlasovat po položkách nebo ne, respektive zdali chceme regulovat předchozí usnesení. Předmětem jednání je bod číslo 2 úprava rozpočtu a na to, co teď říkáš, že už jsem ti odpověděl. No, to je procedurální návrh. Nemůžeme se stát hlasovacím strojem, který neustále bude odhlasávat to samé, že ano či ne. A tím zastupitelstvo je? Takže nebudeme hlasovat vůbec. Tak zrušte hlasování, pane starosto. Nebudeme hlasovat o ničem, nebudeme sem chodit. Podepíše se zápis a je to vyřešeno. Kolego, my se známe léta a připomínám, že hlasování je projevem demokracie. Je druhou otázkou, jak se to dalšímu člověku líbí nebo nelíbí. To je těžko říct, jo. Já na to neumím odpovědět. Kdyby se hlasovalo ve prospěch, který by se vám líbil, tak byste byl spokojený. Toto se vám líbí. Procedurálně, proces hlasování nastal. Tak, sorry. Ale děláme úpravu rozpočtu. Jo, pardon. Pane starosto, teda v reakci na to, co jste teďka řekl, mě to nedá, abych nekomentovala poslední české noviny, kdy teďka hovoříte o demokracii a o tom, že každý si může rozhodnout, jak chce hlasovat. Vy nám upíráte právo, aby jsme projevili vůli, že s některou z těch položek nesouhlasíme v rozpočtu. A vede nás to k tomu, že potom my jsme ochotni podpořit rozpočet en bloc. Protože máme problém s konkrétní položkou. Ne, já jsem neřekl, že vám zakazuju hlasovat. Já jsem řekl, že hlasujeme. Ale to je prýma. Ale potom tuto skutečnost využíváte
manipulaci s fakty, procesem, hlasování. Ale vůbec nic, já už jsem se dávno zbavil dojmu, nebo pozice, abych z toho měl nějaký dojmy. Já prostě jsem nechal hlasovat a tak to proběhlo. Děkuji za vysvětlení. Můžu ještě? No, ještě. Ovšem, já chci říct, že jenom jednu věc, že se tady hovořilo o úpravách rozpočtu, hovořilo se jenom výhradně o těch věcech, co se hovořilo, těch výkupů těch domů, ale může se hovořit o každé společně, proč se o ní nehovoří? Že jsme měli nějaké jednání. A zejména tady byla nějaká schoda. Je vidět, že na některých bodech ta schoda nepanuje dobrá. A zřejmě potom je potřeba si říci, jaká je přesně motivace každého z nás pro to, aby se hlasovalo po celku, anebo proto, aby každý člověk mohl projevit svůj vůle s tím, jak s tím, jestli s něčím souhlasí nebo ne. Chápu, že z naší strany je snaha, aby se hlasovalo a bylo by to rychlejší, tomu rozumím, to je dobře samozřejmě, budeme prostě potřebovat ty rychleji doma. Nicméně bylo by asi férovější, aby jsme to dotali po položkách právě proto, aby to nekřivilo nějaký obraz toho, jak je zastupitelstvo schopno a neschopno spolupracovat. Já jsem si taky četl ten úvodník, rozumím z něho, že pan starosta má zájem spolupráci, je to samozřejmě dobře, já to vítám. Tak pojďme spolupracovat na rozvoji města, místo toho, aby jsme si zkoušeli dělat na schvály, hrali se nějakou politiku, že teď budeme hlasovat přesně podle posledních návrhů a vrhu. Se musím sám do sebe přihlásit. Jiří. Prosím tě, já musím z principu věci přehledně řídit úplně jednání. A protože jaksi jednací řád a další mechanismy mě dovolují, nebo přímo vybízí k tomu, abych určitý fáze toho projednávání tady projednal v jiných orgánech. To znamená, pokud se bavím o investicích, a to zejména o charakteru investice, potřebnosti investice, technických detailech investice, tak tomu mi slouží komise investiční, rada města a pracovní jednání zastupitelstva. Ale pokud se dostanu do schválení bodu číslo 2, úprava rozpočtu, kde se bavím o hlavně o finančních záležitostech, tak se nemůžu vracet zpátky k tomu, když mě to nota bene několik předchozích zastupitelstv určí jako přímo jako úkol zabývat se výkupem, jednat s těmi majiteli, tak se nemůžu ve finále vyskovat rozpočet bodu číslo 2 dovědět, že bych vůbec do toho neměl. Nota bene, jak se říká, anebo povšimněme si, že se vůbec nebavíme o tom, že bude něco bude. Tečka. Ještě tady mám protinávrh. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 1 s následujícími položkami. Úprava číslo 417, 517, 617, 717, 817, 1017, 1117, 1217, 13, 14 a 15 a 17 a 18. Samozřejmě, že naprosto rozumím a jsem už dovolitej kozár tady, takže se rozumím tomu, co děláš. A nechceš to zhodnotit? Nechci, protože to nechci to zhodnotit. Kdybychom hlasovali v položkách, tak určitě nemusím předkládat tuhle tu obložku. Jirko, zúčastnil jsi se těch jednání? Nebo nezúčastnil? Předchozí mysli. Jednání pracovního, jednání investiční komise, nicméně je stále velmi čestné, jestli počítáte vymluvití těch domů během dvou tří let. My jsme ti řekli na posledním jednání zastupitelstva, že vnímáme to, co říkáš, jako správné, že nezastavíme ten proces, ale že taky neříkáme, že to budeme bourat v nejkratší době, dokud nebude na stole nějaká analýza něčeho. To jsme řekli poslední. No, pojďme přímo takové odpusení. Ale vytváříme zase další přestory do nějaký diskuzi, který se objevuje. Já si to můžu přidat. Účastnili jsme se všichni pracovního jednání zastupitelstva, byla tam jasná případná neskora v určitých bodech. Teď, když máme schválit rozpočet jako jeden celek, je nám vlastně znemožněno vyjádřit ten svobodný názor, s jakými věcmi souhlasíme, s jakými ne. Jsme nutní nesouhlasit s rozpočtem na rok 2017 jako s celkem. A já bych proto poprosila pana tajemníka, aby dal do zápisu konkrétně vysvětlení, proč já budu hlasovat proti rozpočtu na 17. Z důvodu, že mi bylo znemožněno rozhodovat o jednotlivých položkách, zvlášť tudíž
nepodpořit některé investice na rok 2017 z toho důvodu, že se musí odpočítat hlasovat jako o jednom bloku. Aby to bylo v závislosti na konkrétním. Bude teda protinávrh, trváte na něm a proč teda bude do zápisu? Teď se na mě všichni budou tady zlobit, jo. Já se omlouvám tím, co se teď řeknu, jo. Ale jako dobře, budeme hlasovat po položkách, můžeme hlasovat, Vladimír bude číst jednotlivé položky, já už to prostě vydržím, já ne, že bychom měli špatnou kondici, vydržím to, můžeme hlasovat po položkách, bez hlasování. Chcete nebo nechcete? Nebo mě vyhodíte z toho? No, tak já to budu rušit zpátky všechno. Jako ne, to já nebudu tohle to posvětlo. Tak já vám to můžu pane starosto navrhnout procedurální usnesení, kterým zastupitelstvo města zruší předchozí hlasování o proceduře hlasování. Dobrý, pokračuju v diskuzi o bodu 2 úprava rozpočtu. Když si pan tajemník zaznamenal, to čeká, že my jsme žádali, aby v zápisu z dnešního jednání zastupitelstva bylo uvedeno, že já se tak volně připojuji s tímto názorem, že nemůžeme hlasovat pro rozpočet, protože jsou tam položky, se kterými nesouhlasíme a nemůžeme tím pádem rozpočet podpořit jako blok. Podle jednacího řádu jste si vyžádali dát konkrétní věc do zápisu, kterou jste tady vyžádali a kterou bude dvou. To zmíním tady, ano. Dobře. Máme teda věci další. Návrh usnesení zní. Byl to protinávrh? Ano. Tak já přištu návrh, potom protinávrh. Takže zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 1/2017 města Lučice nad Vltavou, návrh na rozpočtové opatření číslo 1. Takže 1 až 15. Nešlo by to výjima bodu. Číslo 1 až 17, výjima bodu 15, slovo 17, to je pardon, 16, slovo 17. Počte 2 postupně, takže 1 až 17, výjima bodu. Bodu 16. 16. Ještě bod 18. 1 až 18. Výjima až 18, teda výjima bodu 16. To je málo výkonu. No, ne, když tam přišli k tomu návodu usnesení, když tam je 1 až 17. Tam má být 18. Tam má být 18, co se přidává. Deklarace. Jasně. Dobře, takže 1 až 18 vyjímá bodu 16. Je to tak? Přesně tak. Tak, dobře. Celkovými výdaje nevýší 56. Takže pro... Takže kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? 4, 5. Kdo je proti tomuto návrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zdržel jsem. Zdržel jsem. 1. Návrh usnesení 2.15. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu číslo 1/2017 města Lučice nad Vltavou. Rozpočtové opatření číslo 1/2017/18/2017 s celkovými výdaji ve výši 55 565 200 Kč a celkovými příjmy ve výši 55 565 200 Kč, včetně zapojených zůstatků z roku 2016. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti tomu usnesení?